u dnešního videa a dneska si zahrajem opět FNAF AR Special Delivery. Díky moc za úspěchy u minulých videí. Sorry, že jsem měl nějakou pauzu pár dní. Bude se to zlepšovat, takže díky moc, že to hypíte. Dneska budeme chytat venku, takže to bude speciální. Každopádně pro další díl z FNAF AR Special Delivery, tu dejte 15 lajků, jako vždycky, vy to hypíte, takže za to vám moc děkuju. Každopádně nebudeme to zdržovat, pokud jste nový, dejte odběr, like pro další díl a příště to budeme dělat hodně speciální, protože příště, pokud se to povede, budeme chytat v noci a ještě k tomu venku. Takže se uvidíme venku. Ok lidi, jsme teda venku. Takže jdeme zapínat FNAF AR, už tu mám svůj mobil přichystaný, takže jdeme na to. OK lidi, jsme teda ve hře a pokud jste si všimli podle názvu, tak dneska si všechno představíme, uvidíme. Máme tady hodně nových animatroniků, sice je dneska všechny nebudeme chytat. Máme tu nějaký věci, takže tak. Samozřejmě, já jsem dostal tady lure na Toy Bonnieho, každopádně my se tady odhalíme, tady transportujeme nějakýho animatronika, koho jsme si odhalili. A odhalili jsme si Bonnieho, což no, nechci úplně chytat. Každopádně, máme tu Remdenty na zájem. Co tu máme dál? Dále tu máme Balance Boyse a jak můžete vidět, máme tady víc tědlech mřížek. Máme tu Perfection, Aggression, Durability a Attack. A pak tu máme takovýhle tři štíty, takže ty si samozřejmě dneska vyzkoušíme. Takže jdeme ho chytat. OK, je tady. Je tady hnedka. Je tady. Taky jsem chtěl říct, že teďka, jak tam, jak dřív byly ty strajky, tak dneska jsou tam levely, takže tak. Takže doufám, že dáme dneska 9. level, protože já mám 8. level, tak doufám, že dáme 9. level dneska. Tak to jsem úplně nechtěl použít, ale doufám, že ho chytíme a že dostaneme od něj kostým. Některý možná si říkáte, že jsem u minulého videa ukazoval, že mám Balance Boyu kostým, jenomže ten nový update úplně vymazal v kostým, nebo takhle, nebo já jsem si to vymazal, ale nebo já jsem si to omylem vymazal, každopádně. Že jsem ho šoknul, ale jemu se tam přibíraly životy, takže ho musím šoknout třikrát. Takže doufám, že to dáme. OK, šokli jsme ho, takže ještě jednou ho šokneme. OK, je tady, takže doufám, že ho dáme. Ne. Lidi, ne. Co jsem to udělal? OK. You lost. Bohužel, vidíte, máme tu XPčka, máme tu dvě XPčka a máme 8. level. Bohužel jsme ho nechytili. Každopádně jdeme si teda aktivovat Toy Bonnie Lure a mě je nějaká velká zima, takže jdeme ho kolektnout a jdeme si mezi tím chytit nějakýho dalšího animatronika. A máme tu Freddyho. Jeho kostým bych chtěl mega hodně, protože ten jeho kostým je mega rare, takže já bych ho mega chtěl. A hnedka tady, takže skoro.
Počkej, je tady. A mě je fakt lidi zima. Ne lidi, ono začíná pršet. Tak to je v háji. Tak to lidi, nevím jak budu chytat toho Toyboního. Protože ten Toyboný je mega těžký. Na rozdíl od Toy Freddyho. Protože ten aspoň je lehčí. Ale toho... Máme ho! Toho Toyboního už jsem hodněkrát chytil. Tojčiku jsem nechytil ani jednou, jo, takže tu by jsem chtěl taky chytit někdy. Ale ono fakt prší lidi, takže... Takže nevím, no, ještě dáme. Měli bychom tu mít toho Toyboního. Ano, už je tamhle, už je tady lidi. Teď ho budeme mít bez té kapsulky, takže doufám, že ho chytíme lidi. Já se fakt třepu, takže jdeme na to. Takže já se budu soustředit, takže tam nebudu ani moc komentovat, jo, takže jdeme na to. Úplně nevím, jak to dám, protože mám 37%. Lidi, tak teď jsem mega soustředil. Jo, proč jsi máme jenom 10%? A tu nevím, jak dáme. Aspoň, že tak, lidi. Aspoň, že nás, na nás vybafnul, protože fakt nevím, jak jsem ho měl chytit. Když on, vlastně já měl 10% a on úplně měl ještě ty červený oči, tak já nevěděl, co dělat, tak jsem se na něj chvilku díval a potom jsem se otočil a bylo to pozdě. Samozřejmě uspadá dešť a mě je fakt velká zima. Takže si chytíme pár animatroniků ještě. A máme tu Bonnieho, takže počkat, tady si dáme nějaký nový... máme tu nějaký nový šok, takže si ho vyzkoušíme. OK, je tady? Je tady. A zase lidi, máme 10%. Ale to si dáme ještě. OK, měl by být tady někde, přibližně. Doufám teda. O, tady! Dup! Tak lidi, dneska máme asi velkou smůlu. Dneska jsme nikoho nechytili. Dneska jsme nechytili. Jenom toho Freddyho jsme chytili. O, ale teď je velká zima, lidi. OK, endoskeletona se chytíme. A teď si vyzkoušíme tu novou super sílu těch 10 šoků, nevím, co to znamená. Takže si to dáme vyzkoušet. Takže to, co to vlastně bude dělat? Aha. Aha. Tak jsme asi v háji. Já absolutně nevím. Lidi, tak to nemá ani smysl. Koukejte. Čus. Bye, have a great time. Tak my dneska lidi máme neuvěřitelnou smůlu. My jsme nechytili ani prostě endoskeletona. Tak je to asi tím, že mi je zima, jsem venku, mám málo procent tam u těch animatroniků.
Takže nevím, no. A navíc se mi teďka laguje mobil. Docela smůla, jakoby, chtěl jsem říct. Každopádně teď se mi úplně zalagoval mobil, takže tohle bude všechno pro dnešní video. Já se s vámi rozloučím doma, tak zatím čus. Jsem teda doma, takže tohle bude pro dnešní video vše. Já vám hrozně moc děkuju, že jste se dívali až sem. Pokud jste to dokoukali, takže můžete dát 15 lajků pro další pokračování. A bude to teda venku v noci, takže já se fakt těším. Každopádně nebudu natáčet jenom FNAF AR, samozřejmě budou vycházet i jiný videa. Takže budu natáčet teda častěji. A jo, tohle bude všechno pro dnešní video, takže si užijte zbytek dne a mějte se, čus.